Tady na Mitterdorfu mají 5 km sjezdových tratí. 2 modrý, 2 červený a 1 černou. Je to nejdelší sjezdovka na Mitterdorfu. Má všechny 3 P. Přímá, přehledná a pěkně široká. Pozor, ještě jedno P. Přímo tady se jelo mistrovství Německa synchronním lyžováním. Krásně široká sjezdovka, mírná, přehledná, vhodná pro děti a začátečníky. Většinou jezdíme černou sjezdovku. Má to už parametry prostě závodní trati. Na delší oblouk si tady člověk musí už dávat pozor. Tady se to už rozjede. Ve horní části je prudká, člověk získá nádherně rychlost. Ve spodní části se rozšiřuje, takže je možné v tou rychlosti se položit do krásných, dlouhých, kárových oblouků a vychutnat si svoji jízdu. Pěknou spojovací cestou lesem se dostanete na krásnou, širokou, modrou sjezdovku. Jezdí se na ní noční lyžování, my jsme si ho dali a moc hezky užili.